Dámy a pánové, já jsem se k nadaným žákům nebo k problematice nadaných žáků dostal vlastně jakousi shodou okolností. Vzdělávání mě sice zajímalo vždycky, ale před více jak 20 lety, když můj táta dělal na gymnáziu kantora, tak jsme debatovali spolu o problematice právě velmi a extrémně nadaných dětí. On sám měl na gymnáziu 2 žáky, kteří měli takovéto nadání, a zjistili jsme jednu záležitost, která se ukázala už tehdy problematická. Tyto děti velmi často prostředí zatlačuje do kouta a jejich talent nebo nadání potlačuje, případně ho úplně zničí. To je bohužel v našem vzdělávacím systému častým problémem. Když vznikly kraje, vycítili jsme přirozenou příležitost, že bychom se touto tématikou mohli zabývat, a spolu s několika dalšími kolegy jsme se rozhodli, že založíme Jihomoravské centrum pro mezinárodní mobilitu. Podařilo se, dneska máme poměrně velkou organizaci, ale mezi tím uběhla celá řada let, kdy se děla spousta různých aktivit, která měla vést k tomu, že nadaní v našem kraji budou mít dobré postavení a dobré možnosti. Tady je možná dobré si říct, že musíme rozlišovat mezi nadanými a motivovanými. To je častá chyba, která se poměrně obecně dělá. Motivovaný žák je ten, který dělá sočku, může ho to bavit, rodiče na něj tlačí, to bývá častá věc, a on se snaží a má dobré výsledky. Nadaný žák může se chovat úplně stejně, ale má v sobě tu přirozenou možnost ty věci zvládat daleko lépe a daleko lépe vnímat spoustu souvislostí. My jsme se rozhodli věnovat se právě nadaným, kteří ve školách často projevují problémové věci, jako například, že zlobí, protože je to nebaví, často jsou chytřejší než jejich okolí, často jsou chytřejší než dospělí, kteří je vyučují, a to bývá problém, protože řada lidí tohle těžce snáší. Organizace, která vznikla, právě JCMM, vyvinula několik metod, jak tyto nadané podporovat. Nejprve jsme udělali to, že jsme se rozhodli, že budeme žáky testovat. To znamená, každý, kdo si myslí, že to nadání má, nebo jeho rodiče si to myslí, může se nechat otestovat a tím pádem, pokud uspěje, se dostane do programu podpory nadaných v Jihomoravském centru pro mezinárodní mobilitu. Současně umožňujeme vstup do tohoto systému i přes olympiády, případně přes sočky, ale tam už nám právě dochází k tomu průniku mezi nadanými a motivovanými. V dnešní době se spousta věcí posunula. Já jsem mezi tím měl možnost dělat na ministerstvu školství, řídit strukturální fondy, díky tomu se tady postavila vědecká centra, významně se podporovaly inovace. A Jihomoravský kraj se dostal do situace, kdy máme tady obrovské množství high-tech firem, obrovské množství vědeckých center, které nutně potřebují právě tyto nadané. Bez nich naše lokální ekonomika nikdy nepůjde tak rychle kupředu, jak by mohla. Proto jsme se rozhodli rozjet program, který se nadaným bude více věnovat, a navíc by měl dosáhnout toho, že bude nadané vyhledávat v celém prostoru Jihomoravského kraje. Protože čistě statisticky je to tak, že my bychom měli mít někde mezi 2 až 3 tisíci žáků na základních a středních školách, kteří mají extrémní nadání. My dneska víme o pár stech takových dětech, které tyto testy prodělali, a víme o nich. Zbytek nám někde uniká, my vlastně tak přirozeně nebo zvláštní cestou přicházíme právě o tyto nadané. Program, který dnes rozjíždíme a spouštíme, má vést právě k tomu, že tyto nadané dokážeme identifikovat a dokážeme jim poskytnout podporu, kterou potřebují. Chceme dosáhnout toho, aby v celém kraji fungovala síť škol, kde budou kantoři, kteří budou vyškoleni na to, aby věděli, jak s takovými to nadanými zacházet, jak s nimi pracovat, jakou podporu jim poskytnout. Současně by JCMM mělo poskytovat podporu rodičům, protože tam bývá často problém. Rodiče se dostávají do situace, kdy jsou přesvědčováni právě třeba ze škol o tom, že to dítě je problematické, že zlobí, má špatné známky, a rodiče často neví, v čem ten problém je. Pokud budeme ten program rozjíždět tak, jak je naším záměrem, tak by se jim mělo dostat podpory právě v tom, že dokážeme nadání u těchto dětí rozeznat a říct jim, ano, vaše dítě potřebuje tyto specifické programy, takovouto specifickou podporu. Já doufám, že řekněme
za 4-5 let bychom mohli být ve stavu, kdy v Jihomoravském kraji žádné nadané dítě nebude mít problém tuto podporu dostat. My je dokážeme nalézt, dokážeme s nimi pracovat a pomoct tak významně celému kraji, aby se posunul kupředu. Smyslem tohoto projektu je právě to, abychom dokázali v rámci celého kraje poskytnout podporu všem nadaným dětem, i jejich rodičům, i školám, tak abychom nepřišli o žádného nadaného, protože náš kraj tyto lidi potřebuje a do budoucna bude potřebovat ještě víc. Pro Jihomoravský kraj pracuji od roku 2001 na pozici vedoucího oddělení prevence a volnočasových aktivit, které má ve své gesci kromě jiného také agendu podpory práce s nadanými žáky. Náš program v Jihomoravském kraji je nejlepší v rámci celé České republiky na úrovni krajů a už od roku 2003 jsme začali postupně realizovat jednotlivé pilíře tohoto programu. Mezi ty 4 hlavní témata a 4 pilíře, které podporuje Jihomoravský kraj, patří financování předmětných soutěží, podpora škol s vynikajícími výsledky žáků v těchto soutěžích, individuální podpora nadaných studentů a podpora tvorby prací středoškolské odborné činnosti. Úplně na začátku v roce 2003 jsme začali z pozice Jihomoravského kraje finančně podporovat konání okresních a krajských kol vybraných soutěží, které se od té doby podporují ročně z rozpočtu Jihomoravského kraje částkou 300 až 400 tisíc korun. Tato částka nám pomáhá dofinancovat chod všech soutěží, které v těch školách probíhají, a doplňuje částku, kterou poskytuje na pořádání soutěží Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. A ta částka bohužel od toho roku 2003 je pořád skoro stejná a tím pádem Jihomoravský kraj do toho musí těch peněz přidávat každým rokem víc a víc. V roce 2004 jsme přidali druhý pilíř, který měl pomáhat motivovat učitele středních škol, jejich žáci dosahovali nějaké výborné výsledky na úrovni celostátního kola v těch soutěžích, které jsme si dopředu označili, že pro budoucnost kraje a pro to jeho směřování je podstatné. Už od začátku jsme preferovali předmětové soutěže v oblasti matematiky, fyziky, biologie, chemie a středoškolskou činnost, protože to všechno jsou soutěže, které mají dlouholetou tradici, velkou účast a absolventi těchto soutěží, kromě toho, že ještě je mezinárodní nástavba, tak mají potom nejlepší uplatnění v těch firmách v Jihomoravském kraji, vlastně, které Jihomoravský kraj potřebuje a které chce v rámci svého rozvoje, aby v kraji působili. Ten finanční příspěvek vlastně jsme nějak odstupňovali a může ho dostat škola za úspěchy žáků v tom celostátním kole. Bodovali jsme prvních 5 míst na úrovni celostátního kola od toho roku 2004 a od roku 2012, vlastně za to uplynulé skoro desetiletí, tímto způsobem z rozpočtu Jihomoravského kraje jsme přispěli do rozpočtu škol finanční prostředky, které jsou zejména vypláceny pedagogům v rámci mimořádných odměn za to, že pracují tady s těmi nadanými žáky až do výše téměř 17 milionů korun. Později od roku 2011 na základě toho našeho systému Ministerstvo školství vlastně převzalo náš systém, jemně ho doplnilo, přidalo k tomu odměny za krajská kola a ten systém běžel nebo běží pod názvem Program excelence středních škol. Postupně ještě od roku 2017 se k tomu přidal Program excelence základních škol. V roce 2006, ještě pořád v tom stejném roce, jsme si řekli, že kromě toho, že podporujeme soutěže, že dáváme odměny školám a učitelům za to, že připravují ty žáky na ty soutěže,
že by bylo dobré, kdybychom taky nějakým způsobem do toho vtáhli i ty samotné nadané žáky a přispěli jsme jim na jejich rozvoj, vlastně na to jejich nadání nějakou částkou. Tato částka byla od začátku ve výši 30 000 korun ročně. To finanční dar, který každý účastník zařazený do toho programu podpory nadaných studentů mohl získat a mohl to využít pro svůj rozvoj. Maximum, kdy může jeden žák zůstat v tom systému, je až 7 let. Jsou to 4 roky doby trvání střední školy a 3 roky trvání bakalářského studia, protože jeden z hlavních cílů, který jsme si tehdy vytkli, byla i nějaká podpora toho, aby ti nadaní žáci zůstávali na vysokých školách v Jihomoravském kraji, které tady máme, a udrželi jsme je v regionu a nechodili nám na univerzity třeba do Prahy, do Olomouce nebo někam do zahraničí. Tímto způsobem od roku 2013 jsme vyplatili na finančních darech, na té individuální podpoře více jak 40 milionů korun, což už je hodně velká částka. A každý rok se do tohoto systému takto dostává 20 až 30 vybraných žáků, kteří se do toho systému dostávají buď na základě přímého vstupu, pokud dosáhnou nějakých významných úspěchů v celostátních kolech těch vybraných soutěží, anebo protože ne všichni jsou soutěživí, tak mají možnost se tam dostat i formou splnění psychologického testu, který původně dělala pro nás Masarykova univerzita, a později teď ten systém převzala pedagogicko-psychologická poradna. Čtvrtým pilířem, který jsme spustili ještě v roce 2006, byla podpora tvorby prací středoškolské odborné činnosti. Vytváření prací středoškolské odborné činnosti má v Jihomoravském kraji dlouholetou tradici a žáci jihomoravských škol dosahují výborných výsledků na úrovni celostátního kola. Děláme to prostřednictvím Jihomoravského centra pro mezinárodní mobilitu, na které alokujeme finanční prostředky z Jihomoravského kraje, a Jihomoravské centrum pro mezinárodní mobilitu je potom v kontaktu s vysokými školami, s ústavy Akademie věd na území Jihomoravského kraje, shromažďuje témata na sočky. Tato témata potom distribuujeme mezi žáky středních škol a postupně z těch přihlášených vybíráme ta nejzajímavější témata z těch 18 oborů středoškolské odborné činnosti, na které každý rok jde asi 900 000 korun. Maximální podpora na tu jednu sočku je 25 000 korun a tím pádem podpoříme podle náročnosti 60 až 70 témat. Respektive na začátku 60 až 70 témat vybereme, ale protože ne všechna ta témata později najdou na druhé straně zájemce, který by chtěl na úrovni střední školy tu středoškolskou práci vypracovat, tak skutečný objem nebo počet těch realizovaných prací je každý rok asi 50 až 60. Z nichž kolem 20%, asi 10, postoupí v rámci toho systému středoškolské odborné činnosti až na celostátní přehlídku. Několik posledních let je Jihomoravský kraj nejúspěšnějším krajem mezi všemi v České republice. Ročně dosahujeme 10 až 12 medailových umístění v těch 18 oborech středoškolské odborné činnosti, což považujeme za velký úspěch a za dobrý odrazový můstek pro další práci odbornou těch nadaných žáků na vysokých školách, kam většina z nich postupně potom přechází. Od roku 2009 později jsme do toho systému vnesli ještě řadu nějakých inovací, jako je například zavedení kreditního systému pro ty žáky, kteří jsou zařazeni v té individuální podpoře. Zavedli jsme mimořádná ocenění za to, kdo získá
nejvíc bodů v rámci školního roku, v rámci toho kreditního systému. Postupně jsme začali organizovat ještě semináře na podporu lektorských dovedností, protože pro tu středoškolskou odbornou činnost je velmi důležité, jakým způsobem potom ti žáci prezentují ta témata před tou komisí, jak jsou schopni je obhájit. A po 9 letech, vlastně, kdy děláme takovou systematickou přípravu, tak jsme si vyhodnotili, že je to fakt dobrý a že ty peníze, které jsme do toho z kraje investovali, že se nám vrací nejenom v úspěších těch žáků v té středoškolské odborné činnosti, ale že je to i posouvá jako osobnosti a umožňuje jim to potom nějak lépe se prosadit v tom dalším studijním anebo pracovním životě. Za dobu, kdy podporujeme ty školní soutěže, když se podíváme za posledních 10 let, tak žáci z Jihomoravského kraje na úrovni středoškolských soutěží vlastně získali 64 prvních míst v těch vybraných soutěžích, které sledujeme. 89 žáků se účastnilo mezinárodních nástaveb soutěží, třeba Mezinárodní matematická olympiáda, Mezinárodní fyzikální olympiáda nebo u Sočky vlastně je takovou nástavbou obrovská přehlídka Intel ISEF ve Spojených státech amerických. 26 žáků, kteří se zúčastnili těchto mezinárodních soutěží, dokonce získalo medaily. A Jihomoravský kraj ještě v rámci mimořádných ocenění vlastně zavedl i takovou prémii ve výši 10 000 korun za zisk téhle medaile. Protože nechceme se zabývat pouze nadáním, které ti naši žáci nějakým způsobem uplatňují v těch školních soutěžích, tak postupně se zaměřujeme také vlastně na nadané, kteří jsou oficiálně identifikovaní jako nadaní nebo mimořádně nadaní žáci přes pedagogicko-psychologické poradny. A práci s těmito žáky věnujeme nějaké zvýšené úsilí a zvýšenou pozornost teď v průběhu asi 2 nebo 3 posledních let a významněji se chceme tomuto tématu věnovat také v projektu implementace krajského akčního plánu rozvoje vzdělávání Jihomoravského kraje, který byl spuštěn nově teď od 1. září 2020 a bude trvat 36 měsíců do roku 2023. Co nás k tomu vedlo? Ten poměr 53 ku 45 845 je poměr žáků na středních školách. Těch 45 845 je údaj z výkazu, kolik žáků navštěvovalo střední školy v uplynulém školním roce v Jihomoravském kraji. To číslo 53, to je počet těch identifikovaných nadaných, kteří se vykázali ve výkazech, že v tom systému jsou. Vidíte, že je to pouze 0,1%, což je strašně málo, protože těch nadaných podle statistik se nám v té populaci vyskytuje 2 až 4%, to znamená, že to číslo těch 53 by mělo být zhruba minimálně 20krát vyšší, to znamená, mělo by být aspoň 1000. Proto v tom projektu implementace krajského akčního plánu jsme se dohodli, že zavedeme společně s Masarykovou univerzitou vlastně prescreening toho nadání, kdy budeme se snažit vlastně jeden celý populační ročník otestovat a později doporučit, vlastně, aby šli do pedagogicko-psychologických poraden a získali ten certifikát, vlastně, že jsou nadaní nebo mimořádně nadaní, což jim potom umožňuje třeba v rámci školy získat individuální studijní plán anebo ještě nějakou další podporu v rámci té běžné školní docházky. A to je z mé strany všechno. Doufám, že ten systém, který máme v Jihomoravském kraji a který je podporován napříč spektrem všech politických stran, které kdy za 20 let trvání Jihomoravského kraje byly v jeho čele, budeme rozvíjet i nadále a s pomocí aktivit toho implementačního projektu spolufinancovaného z Evropské unie
posuneme ještě tu naši činnost o level výš. Ve svém příspěvku bych vám chtěl představit organizaci JCMM. Tato organizace byla založena v roce 2005, to bylo ještě pod názvem Jihomoravské centrum pro mezinárodní mobilitu. A tehdy to byla malá organizace, která měla za úkol podpořit mobilitu studentů a programy, které pomůžou studentům přijít studovat na Jižní Moravu. Postupně ale organizace se začala zabývat i podporou nadaných, takže v současné době již vlastně je to organizace střední velikosti, která má kolem 35 stálých zaměstnanců a 350 lidí, kteří s námi spolupracují na krátkodobé kontrakty a náš rozpočet přesahuje 70 milionů korun. Máme 5 zakladatelů, je to Jihomoravský kraj a 4 největší univerzity v Jihomoravském kraji v Brně, tedy Masarykova univerzita, Vysoké učení technické, Mendelova univerzita a veterinární a farmaceutická univerzita. Hlavní sídlo máme v Brně, máme 4 pobočky, které jsou lokalizovány v Jihomoravském kraji a také 3 pobočky v zahraničí. Naším hlavním cílem je vlastně implementace regionální inovační strategie v oblasti lidských zdrojů, což znamená zjednodušeně, že pracujeme na tom, aby lidé, kteří posouvají svět, který je kolem nás a posouvají ho kupředu, měli vše, co pro svůj rozvoj potřebují. Naše cíle se dají rozdělit do 3 oblastí. Takovým největším a možná hlavním cílem je podpora talentovaných žáků a studentů v Jihomoravském kraji. Snažíme se ale také, aby do Jihomoravského kraje přicházeli talentovaní studenti a vědci. Je to jednoduše proto, protože Jihomoravský kraj je orientovaný hodně na vědu a výzkum a pouze z vlastních zdrojů nejsme schopni vlastně zajistit dostatek vědců a dostatek lidí, kteří pracují ve výzkumu. Díky této podpoře také sem vlastně přichází zahraniční firmy s vlastním výzkumem a to vytváří prostředí, které je příznivé pro příchod dalších firm, které jsou v oblasti high-tech a které vlastně vytváří vysokou přidanou hodnotu. A hlavním cílem je vlastně nakonec zlepšit život v Jihomoravském kraji, zlepšit to, jak to v Jihomoravském kraji vypadá, zlepšit ekonomiku kraje. A důležitým cílem samozřejmě proto je i podpora rozhodování v další kariérní dráze. Toto se týká samozřejmě jak žáků a studentů, tak ale také dalších lidí, kteří jsou již dospělí a kteří se rozhodují, kterým směrem se budou orientovat. Naše aktivity bychom mohli rozdělit do 4 oblastí. Jedna část se zabývá tedy nadanými a talentovanými žáky a studenty. Máme také programy, které jsou cíleny na učitele, a to zejména v oblasti matematiky a technického vzdělávání. Máme velké množství programů pro studenty vysokých škol a také vědce. A jak jsem již zmínil, důležitou částí naší činnosti je kariérový rozvoj. Zkusím v krátkosti popsat, co ty jednotlivé oblasti znamenají. Jedním z programů, které máme, a ten program patří mezi nejstarší programy, které administrujeme, je program, který nazýváme Podpora nadaných studentů. Zjednodušeně se jedná o to, že každým rokem pečujeme individuálně o zhruba 120 žáků a studentů, kteří od nás dostávají jednak finanční podporu, jedná se v současnosti asi o 36 000 korun ročně, a to až po dobu 7 let. To znamená, ten student může dostat, řekněme, 250 000 korun, které může použít pro svůj osobní rozvoj, může si zaplatit poplatky na konference, může si koupit lepší počítač, může si zaplatit různé kurzy, může si koupit literaturu a každý rok tento student samozřejmě také musí reportovat, jak se zlepšil. My každého studenta sledujeme, kromě peněz jim samozřejmě poskytujeme ještě možnost účastnit se
námi organizovaných přednášek, pořádáme pro ně vzdělávací aktivity a semináře a snažíme se také síťovat mezi sebou a také vlastně s lidmi na vysokých školách, kteří mají zájem o to pracovat s takovými žáky a studenty. Ten program je určen pro mladé lidi od 14 do 23 let a ten žák tam může být, nebo student tam může být až po dobu 7 let. Pro žáky, kteří jsou na středních školách, máme program, kdy podporujeme jejich vlastně první vědecké projekty. Existuje soutěž Středoškolská odborná činnost a my se snažíme, aby žáci, kteří se této soutěže účastní, aby jejich práce byla co na nejlepší úrovni a aby jim umožnila vlastně takový první start do oblasti vědy. My každým rokem najdeme řadu spolupracovníků na ústavech akademie, ve firmách, které mají svůj vlastní výzkum a zejména na vysokých školách. A tyto lidi se snažíme propojit se studenty. Každý rok se takto vypíše zhruba 140 témat. My 65 nejlepších z nich podpoříme finančně, je to částka až 35 000 korun, takže ten student má vlastně prostředky na to, aby mohl tu práci realizovat. A každým rokem vlastně zjišťujeme, že ta podpora vede k tomu, že ty práce jsou výrazně kvalitnější než práce třeba studentů, kteří takovou podporu nedostávají. Každým rokem studenti námi podpoření získávají velké množství zlatých medailí na celostátní úrovni. Je to většinou 1/3 až polovina všech zlatých medailí a to v situaci, kdy se vlastně toho finále účastní po jedné práci z každého kraje. My samozřejmě ty studenty taky učíme, jak prezentovat ty své práce, jak je napsat. A to všechno jim má pomoci v tom, aby do budoucnosti se naučili vědecky pracovat. Pro motivované studenty máme specializované exkurze na vysoké školy. Jde nám v zásadě o to, aby žáci na středních školách dopředu věděli, jaký obor budou studovat, co je tam čeká. Mohou si zkusit věci, které na středních školách dost dobře realizovat nejde. Máme na ně například programy, kdy si můžou zkusit pitvu, můžou si zkusit pracovat s elektronovým mikroskopem. Samozřejmě není to prostá exkurze. Každá ta exkurze má zpracovanou metodiku, má tam pracovníky z vysokých škol, kteří se těm studentům věnují. A ten student taky musí reportovat, co se tam naučil a jak se tam naučil. Organizujeme soutěže typu Entropy nebo Robotiáda. Například Robotiáda je v současnosti největší robotická soutěž pro žáky 2. stupně základních škol ve střední Evropě. Každoročně se účastní jejich finále zhruba 650 dětí a dalších účastníků. Ale tohle všechno, byť už je to činnost rozsáhlá, vlastně zjišťujeme, že ještě stále není dost a proto jsme v současnosti připravili nový projekt k podpoře nadaných žáků. V zásadě jde o to, že bychom do budoucnosti chtěli v celém kraji provést plošný screening nadání žáků. Pravděpodobně to bude do budoucnosti na úrovni 4. ročníků základních škol. A chtěli bychom, aby jsme do budoucnosti zachytili každého nadaného žáka v populaci, aby jsme mu dali šanci se rozvíjet. A s těmi, kteří prokáží svůj talent, aby jsme jim nějakým způsobem potom mohli později dávat podporu. Není to samozřejmě jenom o prescreeningu, je to i o pomoci rodičům a o pomoci učitelům. Od tohoto projektu si velmi mnoho slibujeme a věříme, že se s ním dostaneme ještě o další kus dále. Máme také programy již v současnosti pro učitele. Snažíme se zlepšit kvalitu matematiky a technického vzdělávání, protože to jsou obory, které jsou vlastně velmi důležité, ale velmi často jsou žáci přesvědčeni o tom, že je to obor obtížný, těžko pochopitelný a pokud prostě neprojeví ti žáci dostatečné nadšení nebo nejsou získáni pro ten obor, tak potom řadu z nich možná ztrácíme. Máme programy kariérového rozvoje, což znamená, že i veřejnost se může vlastně na nás obrátit a konzultovat vlastně své možnosti. Organizujeme databázi kurzů, organizujeme vlastně portál, který rodičům umožňuje vybrat si vhodnou školu. Je to portál výběrškoly.cz.
A postupně, jak vlastně ti žáci stárnou, tak jim nabízíme další programy. Máme programy pro bakalářské stupně, to je opět ten program podpory nadaných studentů. A také máme programy pro magistry a doktorandy. Například projekt Orion nám umožňoval na principu Open Science dávat granty magisterským studentům na opět jejich vlastně první vědecké projekty. Podporujeme talentované studenty, doktorandy. Je znám asi ten problém, že řada doktorandů předčasně končí, protože prostě mají sice nadání a talent, ale stipendia, která vlastně dostávají během svého studia, jsou nízká. My se snažíme každý rok vybrat 25 nejlepších projektů v otevřené soutěži a tyto studenty podpořit dodatečnými stipendii. Jsou to vlastně stipendia, kdy dostane ten student dodatečných 300 000 korun a tomu umožní se věnovat prostě té vědě. Tímto způsobem ovšem také přichází studenti mimo Brno k nám studovat a do tohoto programu se hlásí zahraniční studenti, kteří vlastně díky tomuto příspěvku přichází svůj program PhD studovat do Brna. Abychom zajistili dostatek studentů a budoucích vědců, tak se obracíme samozřejmě i do zahraničí. My provozujeme v zahraničí v současné době například v Rusku a na Ukrajině na univerzitách Česká centra, máme tam svého lektora a učíme magistry a bakaláře z té univerzity příslušné česky. A pokud oni chtějí, tak můžou vlastně přijít studovat technické obory, matematiku, IT, případně medicínu, veterinární obory sem do Brna. Pokud jsou šikovní, tak ještě dostanou k tomu stipendium. Máme s tím výborné zkušenosti, zhruba 70% takto vlastně přicházejících studentů potom zůstává pracovat zde v Brně a v Jihomoravském kraji. A jsou to lidé, za které vlastně nemáme náhradu. A pomáhají nám tady vlastně s obsazením všech těch vědeckých míst, které potřebujeme obsadit. Máme také studenty, kteří přichází studovat v angličtině. Pro tady ty studenty ještě nabízíme stipendia do výše 1500 eur na úhradu vlastně poplatku za studium. A takovou třešničkou na dortu je také lákání vědců. Snažíme se sem dostat talentované vědce. Podařilo se nám vlastně napsat několik programů, které jsou kofinancovány z Evropské komise v rámci programu Marie Sklodowska-Curie. A tady ty programy dohromady vlastně sem přitáhly mnoho desítek vědců a celkový objem těch prostředků, které jsme vlastně získali na jejich zafinancování, přesahuje v současnosti 12 milionů euro. A chystá se další projekt, který by měl být vlastně určený na umělou inteligenci a robotiku. To je ten poslední zmíněný projekt SOMOPRO-R, Artificial Intelligence and Robotics. A věříme, že vlastně se nám i nadále bude dařit lákat vědce. Pro zajímavost se můžete podívat, z jakých oblastí k nám přicházejí. Je to z celého světa, často ze Spojených států nebo i z takových vzdálených koutů, jako je Austrálie. Příkladem vlastně naší činnosti, která má určitou logiku, kdy se staráme o žáky a nakonec i o vědce, je například jeden náš kolega, který v současnosti bádá v Brně, je to pan doktor Mráz. A pan doktor Mráz u nás vlastně začínal jako stipendista programu podpory nadaných studentů, dostal první podporu a potom studoval v Brně a časem, když studoval doktorandský program, se stal stipendistou našeho programu Brno PhD Talent a dostal opět podporu. A s touto podporou vlastně se mu podařilo zakončit ta studia a odešel do Spojených států pracovat na Mayo Clinic. Pracoval tam 2 nebo 3 roky a potom přes program SOMOPRO se vrátil zpět do Brna. Získal další grant. V současnosti je mentorem jednoho z dalších stipendistů našeho programu Brno PhD Talent. A ten přínos pro ten kraj je mimo jiné také v tom, že se svým výzkumem získal European Research Council grant, to znamená grant ve výši asi 1,5 milionu euro na svůj výzkumný tým. A tímto způsobem vlastně jakoby i vrátil
na tu Jižní Moravu vlastně to, co vlastně do něho bylo nějakým způsobem vloženo. Nebyl nějak nucen k tomu, aby se vrátil, ale ty možnosti, které tady jsou, ho vedly k tomu, že vlastně to, co získal ve světě, zase přišel zúročit sem. A to je vlastně hlavním smyslem naší existence JCMM jako organizace. To znamená podporovat lidi, aby se rozvíjeli, a věříme tomu, že ti lidé potom se budou vracet a pomůžou v rozvoji Jihomoravskému kraji. Samozřejmě každý, kdo přijde ze zahraničí, potřebuje pomoc s tím, aby se zde usadil, aby našel školku pro své děti, aby se domluvil na cizinecké policii. To znamená, doplňujeme tyto služby ještě službami pro podporu mobility. Jsme centrem Euraccess, které vlastně každý rok poskytne několik set konzultací zahraničním vědcům. Já věřím, že ta podpora, kterou poskytujeme nadaným lidem a lidem, kteří hledají vlastně svou budoucí kariéru, má velký smysl. A jsem velmi rád, že ten smysl vidí vlastně i reprezentace měst nebo kraje a že tato reprezentace nás trvale podporuje. Já bych si moc přál, aby do budoucnosti se nám podařilo identifikovat více a více nadaných lidí a aby tito lidé s námi spolupracovali a aby my jsme jim pomohli v jejich rozvoji. Věřím, že toto má smysl a že jedně tímto způsobem se společnost vlastně může posouvat dál. Podporou nadaných lidí, tím, aby se nestrácel jejich talent, tím, aby každý vlastně dělal to, co nejlépe umí. A já věřím, že my jsme organizace, která tomu může napomoci. Hezký den. Aktivita krajského projektu Podpora vzdělávání nadaných žáků je výsledkem dlouhodobé a unikátní snahy Jihomoravského kraje podporovat rozvoj a vzdělávání nadaných žáků a studentů. Naším cílem je navázat na tuto snahu prostřednictvím aktivit, které se zaměřují na učitele základních a středních škol, na rozvojové aktivity pro nadané žáky nebo také na poradenství rodičům. Pokud jste učitel, rodič nebo žák, zapojte se do projektu. Získáte celou řadu užitečných informací a také rady ohledně toho, jak nadané žáky a studenty vzdělávat a rozvíjet. V projektu máme 6 aktivit, které se zaměřují na regiony Jihomoravského kraje a postupně budou představeny kolegy, se kterými se v následujících 3 letech budete potkávat. Součástí projektu bude i poradenské centrum. Můžete se k nám přijít informovat o tom, jakým způsobem lze podporovat nadané žáky, jaké aktivity pro vás chystáme a jaké činnosti budeme v projektu realizovat. V současnosti připravujeme také klub pro nadané při JCMM. Žáci, studenti, ale také samozřejmě pedagogové a rodiče k nám mohou přijít a vybrat si z pestré nabídky volnočasových a vzdělávacích aktivit. K dispozici budou knihy a samozřejmě deskové hry, vše za půjčení. Kromě toho také nebudou chybět relaxační zóny, vybavení technického charakteru, vědecké pomůcky a také digitální technologie a mnoho dalšího. Pedagogům v Jihomoravském kraji nabízíme vzdělávací aktivity, které jim pomohou rozpoznat a rozvíjet potenciál nadaných žáků. Připravili jsme workshopy, exkurze, tutoriály pro učitele 1. i 2. stupně základních škol a také pro střední školy. Zaměřujeme se na to, aby všechny aktivity byly prakticky využitelné v běžné školní praxi. Pro zvýšení regionální dostupnosti vybudujeme síť metodiků, kteří na školách budou poskytovat podporu svým kolegům. Pro pedagogy vytvoříme prostor, kde mohou vzájemně sdílet zkušenosti a příklady dobré praxe a také řešit náročné situace. Smyslem aktivit na podporu rozvoje nadaných žáků je rozvoj nadání. A to nadaných žáků identifikovaných jak prescreeningem, který budeme organizovat v rámci celého Jihomoravského kraje, tak diagnostikou v pedagogicko-psychologických poradnách. Takto identifikovaní nadaní se následně budou moci přihlásit na některou z aktivit, kterou budeme pořádat. Těšit se tak mohou například na příměstské tábory, na exkurze do zajímavých laboratoří a firem, klubové aktivity přímo v budově JCMM
a kurzy zaměřené na odborná témata, jako jsou například matematika nebo fyzika. Spolupracovat budeme především s brněnskými vysokými školami. Abychom mohli dětem nabídnout aktivity, které co nejlépe odpovídají jejich schopnostem, bude úvodní součástí projektu i prescreening s pomocí systému Invenio. Invenio je diagnostický systém, který je vyvíjen na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity od roku 2017. Jeho cílem je co nejpřesněji měřit profil základních lidských intelektových schopností. Abychom zvýšili motivaci a omezili nudu a úzkost, které mohou u některých dětí vyvolávat klasické inteligenční testy, má systém Invenio podobu počítačové hry, zasazené do vesmírného prostředí. Pro prescreening použijeme 3 moduly, zaměřené na schopnosti induktivního a deduktivního myšlení a na schopnost asociačního učení. To nám umožní identifikovat pro rozvojové aktivity žáky s mimořádným talentem. Záleží nám na tom, abychom nepromrhali žádný talent. Máte-li zájem spolupracovat s námi na rozvoji nadání našich dětí, ozvěte se. Zkusíme se společně zamyslet nad tím, které nadané děti náš vzdělávací systém nevidí a co s tím. Já už se téhle problematice věnuji nějakou dobu, takže mapuju zhruba posledních 15 až 20 let. A víme, že od roku 2005 se toho mnohé událo v téhle oblasti. Víme, že máme nový školský zákon, vyhlášky, vznikla celá řada koordinátorů mimořádně nadaných, vznikly metodické materiály, sítě podpory, nadání, krajská pracoviště, vznikl standard komplexní diagnostiky, publikace, testy a do systému jsou zapojeni psychologové, speciální pedagogové a pedagogové. Takže ten systém je poměrně rozsáhlý. Nicméně vzniká otázka, kolik vlastně těch mimořádně nadaných máme oficiálně identifikováno prostřednictvím pedagogicko-psychologických poraden a ta čísla nejsou už potom tak utěšená. Když bychom si zkusili takový matematický převod těch počtů, které bychom měli dostat, tak když uvážíme, že máme 100, nebo měli jsme v roce 16-17, jsou aktuální čísla té doby, když jsme měli 180 000 žáků v mateřských školách a uvážili bychom, že nadaných jsou 3%, což se běžně takhle uvažuje, že nadaných z dané populace jsou 2 až 3%, tak bychom tady měli mít zhruba 5400 mimořádně nadaných dětí. Stejný odhad můžeme udělat pro základní školy. Vidíme 900 000 žáků v základních školách, takže zhruba 27 000 dětí. No a u středních škol 412 000 a očekáváme zhruba 12 360 mimořádně nadaných dětí. Když se podíváme na ta konkrétní čísla, tak na mateřských školách v té době bylo 273 mimořádně nadaných, na základních školách něco kolem 1000 a na středních školách poměrně velmi málo. Takže když to dáme dohromady, tak nám tady chybí zhruba 40 000 identifikovaných nadaných dětí, žáků a studentů ve všech stupních vzdělávání. A když se podíváme na jednotlivé kraje, tak vidíme, že ta čísla jsou velmi různorodá. Každý kraj má jiný počet identifikovaných nadaných dětí, některé jich mají skutečně velmi málo a celkově teda 1500 přibližně v roce 16-17 v tom školním roce. A ta situace je velmi podobná dnes. Je tam přírůstek zhruba 400 až 500 dětí mimořádně nadaných. Vzniká teda otázka, proč máme tak málo identifikovaných nadaných žáků a studentů. A my jsme se nad tím hodně zamýšleli a protože jsme tu odpověď neznali tak jednoznačnou, tak jsme se zeptali učitelů, udělali jsme takovou menší anketu a máme tady některé otázky, které se opakovaly častěji, čili není jich tolik, za 30 let jsem měla jednoho nadaného žáka, nebo máme nedostatek času na nadané, každý nemůže být nadaný, mnoho byrokracie v systému, neprobíhá systematické vyhledávání,
nejsou peníze na speciální kurzy, někteří rodiče nechtějí jít s dětmi do poradny, neochota, inkluze, ale i složení obyvatelstva, mnoho žáků ve třídě, hlavní důraz na znevýhodněné děti, nedostatek metod a nedostatek poznatků a identifikaci. A protože ty poslední body se mi zdají být nejdůležitější, tak bych se o nich teď zastavila, čili nedostatek poznatků a identifikaci a nedostatek metod pro rozvoj mimořádného nadání. A abychom jenom nevařili z vody, tak jsem si připravila 4 významné studie, které jsou celosvětově známé a které by nám mohly vlastně poradit, jakých chyb se vyvarovat a jak při té identifikaci postupovat. Takže se budeme bavit o vývojových studiích geniality, o studii matematicky nadaných dospívajících, položíme si otázku Renzuliho, co vytváří nebo utváří nadání a budeme se krátce bavit i o nadání v útlém věku. Takže Louis Madison Terman je vlastně otec pedagogiky nebo psychologie nadaných, který si položil otázku, jaké jsou nadané děti. A vlastně tou otázkou se snažil odpovědět na mýtus toho předvědeckého období, který spočíval v tom, že byla taková představa, že nadaní jsou nemocní, slabí, sociálně nezdatní, podivíní, izolovaní, kteří stojí úplně na okraji jakékoliv společnosti. A Terman se snažil vlastně zjistit, jestli to tak je, a proto uspořádal velký longitudinální, čili dlouhodobý výzkum mimořádně nadaných, které identifikoval v roce 1921. A postupoval tak, že požádal učitele, aby ty děti nominovali. Nominovaným dětem zadal IQ test a teprve děti, které splnily kritérium IQ 140 a víc, byli zařazeni do výzkumu. A takhle vlastně identifikoval 1528 dětí v tehdejší Kalifornii a tyhle děti longitudinálně, čili dlouhodobě sledoval. A celkem je zajímavé na tom to, že ten výzkumný soubor je sledován dodnes a dnes už je tam několik desítek seniorů ve velmi vysokém věku a ten výzkum bude pravděpodobně příští rok končit. Je to největší longitudinální výzkum v historii. A když se podíváme na hlavní Termanovy závěry, když přeskočíme celé to monumentální Termanovo dílo, tak dospějeme k tomu, že Terman řekl, že nadané děti vynikají ve všech oblastech a skorují vysoko ve všech výkonových testech a v testech schopností a stanou se mimořádně úspěšnými dospělými. Čili, že neplatí to, že by to byli jedinci na okraji společnosti, že by byli zvláštní a podivínští, ale jsou to děti, které jsou velmi úspěšné a jsou velmi zdatné, zejména v těch akademických oblastech. Stanou se mimořádně nadanými dospělými a v 50. letech teda vznikla otázka, jestli to tak skutečně je. Jestli v době, kdy jim bylo 40 až 50 let, jestli skutečně se stali těmi mimořádně nadanými a úspěšnými dospělými v té své životní trajektorii. A ukázalo se, že se těší všichni dobrému zdraví, jsou pracovně produktivní, mají dobré, stabilní rodinné vztahy, ale nikdo se nestal slavnou nebo známou osobností. Takže vznikla otázka, jestli ta identifikační strategie byla správná. Jestli vlastně to celkové IQ nad 140 v tomhle případě vysvětluje to celé mimořádné nadání a jestli je takovým vodítkem pro predikci té úspěšnosti v životě, v dospělosti a v dalších vývojových etapách. Ukázalo se navíc kolem roku 2000, že do toho výzkumu se naopak nedostali 2 pozdější nositelé Nobelovy ceny, William Shockley a Luis Alvarez, pravděpodobně kvůli tomu, že nesplnili to kritérium toho celkového IQ. To znamená, že se nedostali do výzkumu, protože měli IQ nižší. A bylo to pravděpodobně tím, že Shockley byl zřejmě dítě s dyslexií nebo s poruchou učení. Alvarez byl dítě imigrantů, takže vlastně nebyl schopen ten test udělat tak, jak by bylo potřeba v angličtině a tím pádem se do toho výzkumu vlastně nedostali. Takže ten výzkum selhal v té identifikaci prostřednictvím toho celkového IQ. Takže poselství pro naše uvažování o identifikaci nadání je dvojí z tohoto výzkumu. Ukázalo se, že nemá smysl spoléhat se na
kritérium nadání jakožto celkového IQ, čili ta IQ dominance není funkční při uvažování o tom, které dítě je nadané a které ne, protože vzniká otázka, jestli dítě, které má IQ 129, nadané není a které má 131 už nadané je. Ta hranice je velmi tenká. A druhý důležitý závěr je, že neplatí to, že by nadaní byli zvláštní, podivínští s řadou sociálních a emočních problémů. My dnes víme, že ty problémy v téhle oblasti ty děti mají, podobně jako ostatní populace, ale ty problémy jsou specifické, ale k tomu se ještě dostaneme. Druhý výzkum, který by nám mohl napovědět, jak nadané děti identifikovat, nám přinesl Julian Stanley, který uspořádal velkou studii matematicky nadaných adolescentů, který si položil otázku, jak tedy lépe rozpoznat nadané děti, když bychom nepoužili to kritérium toho globálního IQ. A Stanley se rozhodl, že udělá také longitudinální výzkum, ale pouze dětí, které byly nadané v nějaké doméně, v nějaké oblasti, v jeho případě v matematice. A impulzem pro ten výzkum byl 13letý chlapec Joseph Bates, který se v odborné literatuře taky označuje jako student zero, který vlastně přišel se svým tatínkem za profesorem Stanleym s tím, že hledají učitele matematiky. Už chodili po všech základních školách a hledali někoho, kdo by takovéto akcelerované dítě rozvíjel nebo se ho aspoň ujal v nějaké základní škole a nikoho nenašli. Takže doputovali až na Univerzitu Johna Hopkinse a tam se jich ujal profesor Stanley, který zjistil, že to dítě je velmi akcelerované a že má zcela odlišné vzdělávací potřeby než ostatní běžné děti, třeba i nadané děti na univerzitě v tom dospělém věku. Řekl, že je potřeba vytvářet právě pro tyto adolescenty speciální kurzy, zrychlené kurzy, vytvářel pro ně speciální letní školy, už zaměřené na ty identifikované domény schopností a dlouhodobě a systematicky je vyhledával, čili vytvářel diagnostické nástroje, jak to nadání v tomhle věku rozpoznat. A řekl, že je potřeba propojit schopnosti se zájmem a motivací studentů, že bez toho vlastně nemá smysl o nadání uvažovat, k tomu se ještě dostaneme. Je potřeba podporovat vytrvalost, schopnost překonávat překážky, což se děje tím, že ty děti jsou v homogenní skupině a vlastně jeden druhému konkurují a zároveň je to baví a vytvářejí něco nového. A tím si vlastně i trénují sociální dovednosti, protože tam jsou děti, které mají stejné záliby, stejné zájmy, stejné některé osobnostní charakteristiky a tím pádem vlastně dochází k tomu rozvoji jejich nejenom intelektového potenciálu, ale i celkovému rozvoji osobnosti. Takže poselství pro naše uvažování o identifikaci je třeba identifikovat schopnosti v doménách, nikoli celkové IQ, a identifikace musí být ihned propojena s odlišným způsobem vzdělávání, což vlastně ten Stanley ihned vlastně realizoval s identifikovanými dětmi. Nemá smysl dělat identifikaci jenom pro identifikaci a dále se těm dětem nevěnovat. Je potřeba ihned na tu identifikaci navázat speciálním vzdělávacím programem. Joseph Renzulli si také položil otázku, co utváří nadání a podobně jako Stanley vlastně už v 70. letech dospěl k tomu, že nadání skutečně není jenom ta nadprůměrná schopnost, ale kromě ní je to i angažovanost v úkolu, kterou označuje jakoby task commitment, čili zaangažovanost v tom, co to dítě dělá, co ho baví, nějak vlastně motivace svým způsobem a tvořivost. A teprve průnikem těchto tří faktorů, které tady vidíte, vzniká podle Renzulliho to, co označujeme nadání nebo talent. Takže poselství Renzulliho výzkumu také ne pouze vysoké IQ, ale musíme při té identifikaci zvažovat i tvořivost, motivaci a zájem, protože mít vysoké IQ a nemít zájem ho uplatňovat a neuplatňovat ho vlastně nemá smysl. Poslední výzkum, který si zkusíme přiblížit velice stručně, je výzkum Letty Hollingworthové, která žila ve stejné době jako Louise Madison Terman a která si také položila otázku, jaké jsou extrémně nadané děti, ale v útlém věku. A
výzkum byl iniciován tím, že vlastně potkala také velmi nadaného chlapce s IQ nad 180 a měla skupinu těchto chlapců ve své třídě a každodenně je pozorovala. Takže ten výzkum nebyl kvantitativní, to znamená nezbírala data o velkých souborech nadaných dětí, ale pracovala vlastně individuálně s každým dítětem dlouhodobě, které pozorovala, takže ten výzkum byl spíše, bychom dneska řekli, kvalitativní. A Hollingworthová popsala, že 6leté děti obvykle nejsou schopné najít zalíbení v dlouhotrvajících komplikovaných hrách, které vedou ke vzdáleným cílům. A spoluhráčům s běžnou inteligencí vadily jeho stále snahy nějak hru upravovat a organizovat je pro dosažení vzdálených cílů. Takže ukázalo se, že ten chlapec, který vlastně byl prvním zařazeným v tomto výzkumu, měl velké problémy. Měl problémy najít si kamarády, přizpůsobit se spolužákům, problémy přizpůsobit se autoritám, čili problémy s konformitou. Hollingworthová řekla, že u těchto dětí je nápadná kognitivní, afektivní a motorická nerovnoměrnost. Ukázalo to nad tím, že mají inteligenci dospělého a emoce dítěte, to ovšem vše v těle dítěte, což přináší značné obtíže. A čím mladší to dítě je, tím větší ty disharmonie nebo ty nerovnoměrnosti mohou být. A kritické období podle ní je mezi 4. a 9. rokem. A čím větší ten rozpor je, tím více to dítě cítí být vlastně jiné, izolované a třeba i zvláštní. A zároveň Hollingworthová řekla, že právě tyhle děti je potřeba odlišně vzdělávat. V běžné třídě ztrácejí děti s IQ 140 polovinu času, ty, které mají IQ 170, již ztrácejí čas všechen a tím pádem vlastně nerozvíjí to, co my dneska označujeme jako metakognice, neumí se učit, nejsou schopni rozvíjet jakousi motivovanost, snahu dospět k cíli, respekt k úkolům a zvyk systematicky pracovat. A vzniká u nich riziko sociálního vyloučení, podvýkonu, snaha maskovat schopnosti a různé emoční problémy. Takže proto je velmi důležité podle Hollingworthové právě tyhle děti v útlém věku identifikovat a propojit zase identifikaci s tím specifickým vzděláváním a s podporou a s pedagogicko-psychologickým poradenstvím, což je velmi, velmi důležité. Takže to máme 4 důležité výzkumy, které se z mého pohledu zdají být důležité zvláště v tom, že nám poskytují určité poselství a návod, jak tyhle děti identifikovat a jak s nimi dále pracovat. A my pracujeme na tomhle pracovišti, což je Fakulta sociálních studií Masarykovy univerzity, kde máme malou poradnu a děláme i výzkum, takže vlastně se snažíme odpovídat na některé otázky, které se týkají jak identifikace, tak vzdělávání. A jsme velmi rádi, že jsme v kontaktu s nadanými dětmi a jejich rodiči a učiteli, protože to je potom zpětně inspirace pro to, co děláme, zejména pro ten náš výzkum. A protože tam máme tu malou poradnu, tak za námi chodí děti nejrůznějšího věku a velmi často za námi chodí děti z rodiči předškolního věku, ale i starší. A my si teďka ukážeme některé typy dětí a zkusíme se zamyslet nad tím, proč vlastně ten systém nevidí. Takže toto je Kubík. Kubík je takzvaný časný čtenář, to znamená, že čte plynulo od 4 let. Byl identifikován jako nadaný v mateřské škole, absolvoval několik testů, kde se konstatovalo, že skutečně je mimořádně nadaný. Píše se tam, že charakter speciálních potřeb je ovlivněn mimořádným nadáním, ale protože je v mateřské škole, tak vlastně nebyl mu stanoven individuální vzdělávací plán s tím, že ten plán vlastně bude stanoven, až přijde do 1. třídy a až se objedná do pedagogicko-psychologické poradny. Chlapec v předškolním věku se baví tím, že si třeba psal stádia vývoje. Tady vidíte 0 až 3 slabší věk, 3 až 6 předškolní, 6 až 8 mladší školní a největší zábava je poslední období 65 až 70, což je důchod. Jinak se baví tím, třeba i v mateřské školce, že si vytváří nebo třídí auta podle různých kategorií, to znamená podle typu, barvy a tak dál.
a paní učitelka mu to vždycky zakroužkuje a tu charakteristiku těch aut vlastně tam zapíše a toho nejvíc baví. Takže si vlastně dělá takové množiny. A toto je Roman. Roman má mimořádně velký zájem také o řešení matematických úloh. Také byl identifikován v mateřské škole, mimořádně nadaný v první třídě. Akceleroval, to znamená přeskočil některé ročníky, myslím, že 2. třídu. A akceleroval tak, až už vlastně nebylo kam pokračovat, takže se dostal do 5. třídy vesnické školy a tam svým způsobem už se nenašel učitel, který by ho dále vzdělával a tím pádem ta jeho akcelerace nějakým způsobem ustrnula. Tento hoch se baví tím, nebo v předškolním období se bavil tím, že si kreslil výpočty na vrata jejich domů. Jednou maminka našla, když už chodil do školy, tyhle 2 vzkazy na stole. Řekl jsem mámě, že se chci učit doma. Řekla mi, že by paní učitelky byly smutné a že to musím vydržet. A druhý, blbá škola. Vždy jsem se těšil na školu, ale zjistil jsem, že jde jen o blbý procvičování a sezení. V současnosti chodí do 5. třídy vesnické školy. Nenašel se, jak jsem říkala, odpovídající pedagog, který by ho systematicky rozvíjel. Rodiče zkoušeli domácí vzdělávání, ale tam nebyli také na akcelerovaného a extrémně akcelerovaného žáka připraveni. Tím pádem rodiče už nechtěli vyplňovat individuální vzdělávací plán a přestali s ním vlastně souhlasit. Tím pádem hoch byl zařazen v systému mimořádně nadaných, ale už tam není. A aktuálně se čeká na to, že se dostane do víceletého gymnázia, kde se snad bude rozvíjet. Takže teď aktuálně čeká, až ostatní v té 5. třídě doběhnou ten jeho náskok. Oni ho nedoběhnou, ale prostě čeká tam. Čeká na přijímací zkoušky do víceletého gymnázia. Toto je Kája. Kája měl taky velký zájem o počítání, řešení složitých matematických úloh. Také byl identifikován v základní škole. Už jako předškolák se bavil tím, že posílal rodičům úkoly na výpočet, z matematiky. Tady vidíte, že tatínek měl nějakou chybku. Vzkaz zpětně, čau Káj, zkontroluj to táta. Otázka, tatínku, posílám ti příklady, aby ti po mně nebylo smutno. Takže takhle to vypadalo každý den u nich doma, jinak hoch se bavil tím, že si dělal nejrůznější části kruhu, procenta a tak dále. V současnosti chodí do té 1. třídy, nemá vypracovaný individuální vzdělávací plán, začal zlobit, protože se nudí, dominují tedy problémy v chování a škola nejeví zájem o to, že by ho poslala do pedagogicko-psychologické poradny, protože má pocit, že je to spíš problémové dítě, nikoli dítě mimořádně nadané. Takže v systému identifikovaných žáků není. Toto je Tomáš. Tomáš byl identifikován před 1. třídou jako všeobecně nadané dítě, dokonce přeskočil 2. třídu, v systému zařazen byl. Jenomže časem se jeho nadání začalo ubírat jenom jedním směrem. V 8. třídě se výrazně začal profilovat směrem k technice a robotice. Ve škole nepodává takové výkony, jak by se podle řady pedagogů na dané dítě odpovídalo, čili nemá určitě samé 1, má 2, někdy 3, čili nepodává mimořádné výkony, ale je extrémně nadaný v té jedné oblasti, rozvíjí se výhradně mimoškolní aktivitě v robotice, ale hlavně sám. Hledá si anglické kurzy, hledá si nejrůznější zdroje a v téhle oblasti se velmi sám intenzivně rozvíjí. Takže byl zařazen v systému, ale už tam také není. Toto je hoch, který má iniciály MŠ a je to dítě s dvojí výjimečností. Dvojí výjimečnost znamená, že je tam souhra nadání a nějakého handicapu, v tomto případě nadání a Aspergerova syndromu, spíše v lehčí formě. Tento chlapec byl také identifikován, ovšem pouze ve vztahu ke svému deficitu, to znamená k tomu Aspergerovu syndromu. Typické charakteristiky: nízká tolerance změnám, problémy v sociálních vztazích, průměrné schopnosti, ale vlastně nikdo si nevšiml toho, že to dítě v jedné oblasti, v té vizuálně prostorové, extrémně exceluje, i když ty ostatní oblasti má průměrné
nebo podprůměrné, když se podíváme na profil schopností inteligenčního testu. Nikdo si nevšiml, že vlastně to dítě je schopno velmi dobře kreslit reálné mapy. Toto je údajně mapa Třebíče, přesná, nebo se baví tím, že si vytváří mapy i doma. Toto je údajně Brno a Brno střed. Takže to dítě má velmi dobré vizuálně prostorové schopnosti, ale ten systém vlastně vidí spíš ten problém, spíš ten deficit. Takže je to dítě, které je aktuálně v první třídě, není zařazeno mezi žáky s dvojí výjimečností, to znamená mezi ty žáky s tou souhrou nadání a deficitu, a pouze se na něho díváme jako dítě s problémem, jako dítě s deficitem. Toto je Jáchym. Jáchym má velmi dobrou logickou úvahu, velmi dobré matematické schopnosti a myšlení, hlavně dovede myslet v souvislostech, je velmi tvořivý, ale ve škole je velmi pomalý, příliš chybující, zejména v češtině, a má velmi špatnou krátkodobou paměť. Zase ten jeho profil schopností je velmi nerovnoměrný, takže v některých oblastech těch vizuálně prostorových, jako jsou kostky a skládanky, exceluje. A když se podíváme na rychlost, to například kódování nebo krátkodobou paměť, opakování čísel, tak tam je podprůměrný. Takže zase vidíme velké disharmonie v tom jeho profilu schopností a je velmi pomalý. A my, když se učitelů ptáme, podle jakých charakteristik se nadání nejlépe pozná, tak se často vlastně dopouštějí té identifikační chyby, že nám odpovídají, že nadané dítě musí být velmi rychlé, musí mít rychlé pracovní tempo, musí mít úkol vyřešen mezi prvními, musí mít nejrychlejší úsudek. Ale vlastně už často nevidíme to, že je to dítě sice třeba pomalé, ale je schopno vyřešit velmi náročný úkol, když nemá ten časový limit, a jsou úspěšní právě při těch dlouhodobých náročnějších úkolech. A to nám vlastně zkresluje tu identifikaci tím, že se díváme jenom na ty rychlé, šikovné děti, ale ty skutečně nadané, které jsou třeba pomalejší, nevidíme. A to byl právě případ toho chlapce před chvílí, který v mateřské školce, když měli za úkol nakreslit mlýnek, tak jako jediný neměl ten mlýnek na nástěnce, protože všichni nakreslili takový ten hranatý mlýnek a on ho nakreslil takhle z profilu a ještě nakreslil, jak se točí, což vlastně bylo hodnocené jako nesplnění toho zadání. Takže chlapec je to velmi tvořivý, ale byl samozřejmě smutný, že došlo k tomu, že obrázek na nástěnce neměl. Baví se tím, že si vytváří prostorové obrazce v tom předškolním věku, takže vytváří si skládanky, kreslí je, je schopen je vystřihnout a má velmi dobré vizuálně prostorové schopnosti. Maminka nám napsala, ví, jak funguje soustava ozubených rovnic, ozubených kol, různé hnací jednotky a vše dokáže nakreslit. Takže vidíte, že to dítě je vlastně specifické v té nějaké dílčí oblasti, ale dominantně u něho vidíme to, že má deficit, že je to dyslektik, že je to dítě, které má problémy se čtením, má handicap, který prostě musíme nějakým způsobem napravit. A často se setkáme s tím, že vlastně ten handicap musíme napravit dřív, než se začneme zabývat těmi jeho nadprůměrnými schopnostmi. A to je právě ta chybná úvaha, kdy my víme, že je potřeba zaměřit se na schopnosti a ruku v ruce s tím, kde vlastně kompenzace toho deficitu. Takže toto dítě mezi žáky s dvojí výjimečností není zařazeno a je také identifikováno pouze v kontextu svého deficitu, to znamená jako dyslektik. Toto jsou vývojové trajektorie, které nám ukazují to, že vlastně řada dětí se skutečně, když se podíváme na tu žlutou křivku, vyvíjí velmi podobně jako ostatní, což se může týkat často i těch dětí s dvojí výjimečností, až v situaci, kdy dojde k dozrávání určitých funkcí kognitivních, tak se vlastně začne ten jejich vývoj akcelerovat a začnou být mnohem lepší než ostatní, ale do té doby my je vlastně nevidíme. A to je typická křivka dětí s dvojí výjimečností, které vlastně zazáří nebo rozkvetou až třeba na 2. stupni základních škol, kdy my už vlastně tyhle děti tolik nehledáme, my je hledáme mnohem dřív. Toto je vývoj časného čtenáře nebo dítěte, které je vidět v mateřské škole. Vidíte, že ten vývoj je velmi akcelerovaný hned od počátku. Ale může být i dítě, které je akcelerované od počátku a pak vlastně se ten vývoj
zpomalí a je podobný vývoj každého jiného dítěte. To znamená, že ten počáteční vývoj byl pouze taková akcelerace, která se potom takzvaně srovnala. Takže toto je potřeba mít na paměti, že vlastně ten vývoj je individuální a každé dítě se skutečně vyvíjí jinak a nemá smysl tu diagnózu jak si stanovat fixně a tvrdit, že to dítě prostě, jakmile je dyslektik, tak bude celý život dyslektik a už nadaný třeba být nemůže. Není to tak. A poslední, nebo jedno z posledních dětí je Petr. A Petr je velmi tvořivé dítě. Tady vidíte, maminka nám poslala obrázek, kdy celé léto vytvářel různá vodovodní potrubí a ventilace se vytváří a tak dále. Když přijel na vyšetření, tak nám přivezl ručně udělanou takovou tu kameru, která něco stínila, prostě byla jako velmi sofistikovaně vytvořena. A je to dítě, které je v běžné třídě, má hluboký zájem o vytváření všeho nového, má velmi vysokou míru originality, ale o tom jeho tvořivém nadání vlastně nikdo neuvažuje a vůbec se neuvažuje o tom, že by mohl být třeba nějakým způsobem nadaný. A poslední dítě, které je už přerostlejší dítě, je Martina, která byla identifikovaná už ve 3. třídě jako všeobecně nadané dítě, má vysoké IQ, má samé jedničky neustále, účastní se 5 až 7 soutěží každý rok, je zařazena v systému podpory a je mezi identifikovanými nadanými. Řekla nám, na rozdíl od doby, kdy jsem byla mladší, už vím, že nemá smysl soutěžit ve všem i v tom, co mi nejde, takže jsem si letos vystačila jen s matematikou, biologií, němčinou, češtinou a ekologií. Takže když se podíváme na to, které děti náš systém vidí, tak a propojíme si to s tou teorií, kterou jsme si říkali v úvodu, tak vlastně vidíme, že často se orientujeme na to, které děti, nebo na děti, které mají vysoké celkové IQ, mají výborné známky, většinou samé jedničky a jsou všeobecně nadaní. Vše jim takzvaně jde. Ale na druhou stranu máme tendenci nevidět děti, které jsou velmi tvořivé, motivované, které jsou nadané jen v nějaké jedné oblasti, anebo které mají extrémní nadání v tom útlém věku, je potřeba jim věnovat speciální péči a podporu. Tyhle děti vlastně ten náš systém není schopen identifikovat a není schopen systematicky rozvíjet. Když to shrneme, takže jsou to děti s vyhraněnými jednostrannými schopnostmi, podvýkonné, s dvojí výjimečností, s pomalým psychomotorickým tempem, extrémně nadané v útlém věku, se sociálními a emočními problémy, s problémy v chování a zřejmě řadu dětí nevidíme i ze sociálně znevýhodněného prostředí. Jak chceme pomoci? Vzniká otázka, jak to udělat, abychom ty děti viděli, a abychom je identifikovali tehdy, když je potřeba. Víme teda, že 96% mimořádně dětí nevidíme, chybí nám plošný screening, vyhledávání profilu schopností, to znamená silných a slabších stránek, chybí nám podpora učitelů, kteří se chtějí nadaným žákům věnovat, chybí nám systematické vzdělávání už těch nadaných žáků, o kterých víme, jaké mají nadprůměrné schopnosti. Chybí nám podpora jejich sociálních a emocionálních potřeb, která je strašně důležitá. A chybí nám dlouhodobé sledování těch dětí, protože je máme vždycky identifikované v těch jednotlivých vzdělávacích systémech, v těch jednotlivých vzdělávacích kategoriích, to znamená mateřská škola, základní, střední, ale dlouhodobě longitudinálně už nesledujeme jejich vývoj, což je velká škoda. A my jsme se s kolegy rozhodli, že tomu neutěšenému stavu půjdeme naproti a pomůžeme zejména v té identifikaci. A tak už zhruba 3. rok vyvíjíme screeningový diagnostický systém, který je určen pro 1. až 5. třídu a je udělán tak, že je to sada her, videoher, určený k zjišťování širokých faktorů inteligence. Každý učitel si může zvolit, samozřejmě po odsouhlasení rodičů, které schopnosti u dětí bude testovat v rámci té hry a které ho zajímají proto, aby se tomu dítěti mohl dál věnovat.
Toto je poměrně složitá tabulka, která jen dokumentuje to, jak je dnešní pohled na inteligenci diferencovaný. Kromě té obecné schopnosti toho celkového IQ vlastně máme široké schopnosti a potom úzké schopnosti, kterých je celá řada. A jsou to jednotlivé dílčí domény, schopnosti, které můžeme měřit a které můžeme u každého dítěte analyzovat a tím pádem vytvořit unikátní profil schopností pro každé dítě, což si myslíme, že je velmi, velmi důležité a cenné. Takže my jsme se vydali tímto směrem. Je to poměrně běh na dlouhou trať. Nicméně máme aktuálně 4 hry, které ty děti mohou si zahrát a souběžně při tom hraní se vlastně měří ty jejich dílčí schopnosti. Takže máme test na kvantitativní usuzování, deduktivní, induktivní usuzování a asociační paměť. Každý ten test vypadá tak, že je tam průvodce, jsou tam planety, jakmile ta planeta svítí, tak to znamená, že ten test je aktivovaný, ten test to dítě může hrát. A každé dítě se prostě přihlásí do toho systému prostřednictvím svého jména a příjmení. A teď uvidíme video, jak takový systém zhruba vypadá v té jeho první části. Toto je první univerzální kosmonaut, zkráceně PUK. Tenhle psík je jeho chytrý pomocník Vincent. Celým jménem Vincent van Gogh. Oba byli vytvořeni lidmi, aby vyrazili na dlouhou cestu vesmírem a objevili neznámé planety. Na cestě vesmírem se jim ale porouchal palubní počítač s navigací. Pomůžeš jim prozkoumat okolní planety a najít cestu domů? Každá ta hra vlastně začne příběhem, kdy to dítě vidí, co má na té planetě řešit, komu má pomoct. Potom už ty děti hru hrají. Vidíte, že tam řeší určité logické vztahy mezi rybkami. A jakmile hru dohrají, tak jim prezentujeme závěrečný příběh, poděkujeme jim, řekneme jim, kolik získali na této planetě bodů a ten test končí. A takhle máme vlastně uspůsobený všechny další testy. Toto je test na asociační učení, paměť. A protože víme, že řada nadaných dětí může mít problém v těch sociálně emočních oblastech, tak vytváříme test na sociálně emoční dovednosti, abychom vlastně učiteli mohli potom říct, nebo rodiči, toto dítě má schopnosti v těch kognitivních oblastech velmi nadprůměrné, ale například v té oblasti sociálního uvažování, emočního prožívání a tak dál má jistý deficit a je potřeba s tím nějakým způsobem pracovat. Takže se nezaměřujeme jenom na kognitivní schopnosti, ale na ty socioemoční také. No a na závěr prostě je zase závěrečný příběh, hlavní postava PUK odlétá a je ráda, že vyřešila s pomocí dětí všechny zapeklité úkoly. Ten test je vytvořen na základě, nebo každý ten test je vytvořen na základě velkého standardizačního souboru, čili má velmi aktuální normy. Výsledek mají rodiče ve své schránce, kterou si předtím vytvoří i hned po tom testu a detailně jim tam popíšeme každou tu schopnost a včetně toho, že jim doporučíme, jak s tím dítětem dále pracovat a co s ním dělat. Je potom na rodiči, jestli ten výsledek předá učiteli, aby s dítětem mohl i hned pracovat ve škole, nebo jak s ním naloží. Takže každé dítě vlastně získá profil schopností a informací o tom, kde jsou jeho silnější a slabší stránky. Myslíme si, že tenhle systém vlastně pomůže screeningově odhalit profil schopností každého dítěte, umožní škole se připravit na to, jaké typy dětí ve škole má a vlastně uspůsobit jim vzdělávání i hned. Nemusí dlouhodobě čekat na další vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně, které samozřejmě absolvovat může, protože to bude sice podrobnější, ale přece jenom ta rychlost toho systému si myslíme, že je jeho výhoda. Takže do systému vstupuje hodnocení učitele. I učitel tam vyplňuje určité dotazníky a my se díváme na to, jak to dítě vidí učitel. Zajímá nás i názor rodiče, zajímají nás i ty výsledky toho testu a i hned propojujeme ty výsledky se speciálním vzděláváním, případně s
Takže naším cílem, když bych to měla shrnout na závěr, není označit tisíce nadaných dětí v Jihomoravském nebo jakémkoliv jiném kraji a nic s nimi nedělat, čili vylovit pár rybek a nechat je dál plavat nebo je někam hodit dál. Ale naším cílem je pomoct učitelům najít různé typy nadaných dětí, hledat různé způsoby vzdělávání, alternativní, které odpovídají identifikovaným schopnostem. A naším hlavním cílem je sledovat dlouhodobě vývoj těchto dětí, nestrácet je mezi jednotlivými vzdělávacími stupni a nestrácet je v rámci celého vzdělávacího systému. Takže naším cílem je najít různé typy dětí. Zatím mám pocit, že se nám daří vyhledávat pouze děti, které jsou všeobecně nadané, mají samé jedničky, jsou šikovné, ten vzdělávací systém je dobře identifikuje. Ale bohužel se nám nedaří najít všechny ostatní děti. Děti s disharmonickým vývojem, děti s dvojí výjimečností, děti podvýkonné, děti velmi tvořivé, děti, které označujeme jako děti s poruchami chování, když to tak není. Naším cílem je skutečně vytvořit systém, který tyhle děti najde a bude je systematicky rozvíjet. Děkuji za pozornost.